Krásný den z Hodonína. Dnes mám pro vás připravený v prodeji rodinný dům o dispozici 3+1 se 2 garážemi, který se nachází ve velmi klidné lokalitě Hornická čtvrť. Pojďme se na něj společně podívat. Také byste chtěli bydlet v malém městě s veškerou občanskou vybaveností a přitom to mít kousek do přírody? Tak neváhejte a volejte. Jsem zde, abych vám pomohl najít váš nový domov. Váš realitní makléř Petr Nosek, Remax Deluxe.